Dobrý den, všechny vás vítám u další recenze. Je to zase z mé oblíbené firmy VETA, jejich série Mini Epics. Dneska potěším všechny příznivce franšízy, která se točí kolem filmu s vetřelci. Konkrétně už podle blistrů můžete poznat, že se jedná o Warriora. Je to figurka, která byla dělaná podle druhého filmu, to jest Vetřelci z roku 1986 od Jamese Camerona. Tady už na blistru vepředu vidíte, že je tam pojmenovaný jako Xenomorph. Jedná se o limitovanou edici. VETA dělala kromě limitek i standardku. Ta limitka se liší v tom, že jak vidíte, ten vetřelec drží v ruce hlavičku panenky. Všichni víme, že to byla hlava panenky, kterou měla Newt, to byla holčička, která jako jediná přežila z kolonie na planetě LV-426, kde byli vysláni mariňáci, aby zjistili, co se stalo spolu s Ripleyovou. Dneska jsem si na to vzal i stylové tričko, takže vidíte USS Sulaco a znak jednotky, což byla teda Sulaco loď, na které přiletěli mariňáci. Vepředu vidíme popis. Není tam sice uvedený skalp, kdo dělal, ale to řeknu později. Z boku oproti jiným blistrům nebo oproti jiným artboxům je to průhledné, takže tam nevidíme nic. Zezadu máme z této tematiky vetřelců další figurky, které VETA dělala v této řadě. No a na vrchní straně vidíme tak jako vždy figurku tak, jak ji VETA vyrobila. No, to bude asi tak k tomu artboxu všechno, k nějakému tomu úvodu, takže si to střihneme a vytáhneme si to ven. Máme dnešní hlavní recenzovaný kousek vytažený z artboxu. Samozřejmě jsem nemohl opomenout v této řadě a s touto tematikou další dvě postavy, což je Ripleyová a Kane. Na ten talíř otočný a jak se potom na to podíváme zblízka a něco si o tom řekneme, tak je tam přidám. Ale primárně se dneska jedná o tuhle figurku, kterou se mi podařilo získat. Nebylo to už úplně jednoduché, protože, jak jsem řekl, je to limitovaný kus, který se hodně špatně zhání. Je tam navíc ta hlava té panenky, jedná se teda o toho Warriora. Teď, když to máme vytažené z toho artboxu, tak vidíme, jak je to proti těm ostatním figurkám mohutné. Ono navíc je docela hodně rozkročený. No, v balení samozřejmě byl i tenhle transparentní stojánek, tak jako vždy. Protože je velmi nakročen, má tento bojovník, tak od vetřelců, tak stojánek je taky velmi velký. Naštěstí tu stabilitu drží, takže ho tam dávat nemusím, protože by to zabíralo hrozně místa. Jako v každém balení byla tahle propagační dvoustránka. Z jedné strany všechny ostatní figurky, které VETA v řadě Mini Epics dělá. Z druhé strany nějaké povídání k tomuhle konkrétnímu kousku. No a dva osvědčení umělci VETY, Jorgelina Jeme a Mauro Santini. Tak, vybalené to máme, hodíme si to na ten talíř a prohlédneme si to zblízka a něco si o tom zase jako vždy řekneme. Krátkou charakteristikou a základními údaji začneme u dnešní hlavní figurky a sice vetřelce. Zde v popisu na artboxu označeném jako Xenomorph Warrior v limitované variantě s hlavou panenky, kterou drží v pařátu. Ti znalí vědí, že se jedná o panenku, kterou měla poslední přeživší z kolonie Hedley's Hope na planetě LV-426 holčička Rebecca, které však nikdo neřekl jinak než Newt. Zvláště ikonická je scéna, kdy po jejím unesení jedním z vetřelců se toto torzo panenky zůstane volně pohupovat na vodní hladině. Tvůrci od VETY se nechali tímto momentem inspirovat a vznikla tato figurka Warriora, kterou má na svědomí Mauro Santini, který, jak už jsem dříve v některé recenzi zmínil, tvoří převážně v rámci Mini Epics skalpty příšer, netvorů a záporáků, a to nejenom z tohoto univerza. Figurka vetřelce bojovníka je 16,7 cm vysoká, váha je 0,141 kg a velikost limitace je 5000 kusů. Skalpt samozřejmě, jak bylo řečeno, umělec VETY Mauro Santini.
Druhý kousek v pořadí z dnešní recenze je figurka, jejíž předlohou je člen posádky vlečné lodi Nostromo společnosti Weyland-Yutani a jehož celé jméno je Gilbert Ward Thomas Kane, jenž byl výkonným důstojníkem na palubě komerčního remorkéru USCSS Nostromo a který sloužil na jeho palubě během osudné plavby v roce 2122, kdy se na planetě LV-426 setkala s mimozemským organismem. Tato událost nakonec vedla ke zničení lodi a ztrátě všech členů posádky kromě jednoho, tak jak to známe z prvního filmu Alien Vetřelec z roku 1979 od Ridleyho Scotta. Figurka je 15 cm vysoká, váha je 0,181 kg a skalp, jak už je zvykem v této řadě Mini Epics, pokud se jedná o příšeráky a emzáky, opět provedl Mauro Santini. Tady mám samozřejmě na mysli toho facehuggera, kterého má Kane přisátého na hledí přilby skafandru. Pěkně provedená dynamická poza figurky s povedeným skalptem a paintem skafandru a facehuggerem se myslím hodně povedla. Při bližším pohledu do hledí z transparentního materiálu jde dobře vidět vyděšená tvář Kanea a více než pěkně vystihuje známou scénu z filmu, kdy se na planetě posádka Nostroma poprvé střetla s tímto nepřátelským organismem a Kane byl tímto způsobem infikován zárodkem mimozemského původu. Tento kousek je ze standardní edice a tudíž není limitován. Dnešní poslední a v pořadí třetí figurkou z této franšízy je pilot lodi Nostromo, poručík první třídy Ellen Louise Ripleyová. Rip asi není třeba až tak blíže představovat, jelikož se jedná, jak víme, o ústřední a hlavní postavu, kolem které se točí celá filmová sága o vetřelcích. Také to byl samozřejmě jediný lidský člen posádky lodi Nostromo, kromě kocoura Jonese, který celý střet s vetřelcem přežil. Teď něco k základním údajům. Figurka má celkovou výšku 15,2 cm, váhu 0,1 kg a je standardní, tudíž bez limitace. A jelikož se nejedná o záporáky ani příšery, ale naopak jde o lidského jedince, pokud tedy nepočítáme kocoura v náručí, zhostila se skalptu umělkyně Vetty Jorgelina Jeme. Jako inspiraci si zvolila jednu ze závěrečných scén filmu, kdy Rip již zůstala z celé posádky poslední naživu a snaží se dostat z lodi do záchranného modulu. Jediným přeživším společníkem je lodní maskot kocour Jones, kterého drží v jedné ruce, a plamenomet v ruce druhé. Poza figurky je opět velice dynamická a zvláště dobrý nápad byla kompozice s kocourem, kdy jeho skalp hlavy s tím prskajícím a správně naštvaným výrazem se mi obzvláště líbí. Taktéž je zde vidět, že nebylo zapomenuto na takové detaily, jako je logo lodi Nostromo na rameni kombinézy anebo pěkně vyskalptěné jednotlivé komponenty plamenometu. Nyní se ještě na chvíli budu věnovat figurce Warriora, která byla vlastně tím prvotním impulzem k této recenzi ze světa vetřelců. Samozřejmě, že vzhledem k velikosti a cenové hladině u této série Mini Epics nebudou detaily a skalp srovnatelný s většími a trashími figurkami a nebo sochami, ale tato řada od Vetty má svůj osobitý ráz a jejich komiksový styl je tím pádem i tady docela zřetelný. Myslím, že Xenomorph Warrior je v tomto duchu velmi povedený. Musím také ocenit docela přesně vyskalptěnou hlavu vetřelce, která má hodně ze své filmové předlohy a samozřejmě i věrně spodobněné torzo mrkací pany v podobě hlavy, která má stejně jako její filmová předloha přivřené jedno víčko. Je jen škoda, že v této sérii Mini Epics neudělala Veta více postav a charakterů. Myslím, že nějaká ta postava od Mariňáku anebo androidů, ať už Bishopa anebo Ashe, by byla vítaným přírůstkem do sbírky. V každém případě, pokud jsou všechny tři dnešní postavy pohromadě, moc jim to spolu sluší a vytváří tak povedené a pěkné diorámko. Dnešní recenzi kolem filmového světa vetřelců máme teda skoro za sebou. Primárně se teda jednalo o tuhle figurku, kterou se mi podařilo náhodou sehnat, jsem tomu rád, protože, jak už jsem řekl, velmi špatně se zháněla. Byla teda z druhého filmu Vetřelci z roku 86 od Jamesa Camerona, jak jsem ji říkal. Tyhle dvě, samozřejmě, jak víme, jsou z jedničky z původního z roku 1979 od Ridleyho Scotta. Jenom bych chtěl připomenout, že tyhle dvě figurky i tahle teda vlastně na stránkách Vetty všude uvidíte napsáno sold out, což znamená, že je totálně vyprodáno.
Tyhle dvě teda můžete ještě sem tam na nějakém e-shopu nebo u distributora sehnat. U téhle už teda šanci moc nemáte. Jedině z druhé ruky na nějaký inzerát. Figurky jsou velice pěkné, za mě musím říct spokojenost, ty detaily jsou parádní, ať už se jedná třeba o toho kocoura, i ten jeho výraz ve tváři, nebo Kejna, i ten dýchací přístroj, nebo ten facehugger, hlavička té panenky a cokoliv. Jako je to super. Figurky jsou teda na téma obou filmů. Samozřejmě je to v tom komiksovém stylu, což vůbec nevadí. A ti, co se zajímají o tuto tematiku nebo sbírají třeba řadu mini epics, tak by určitě neměli váhat. A pokud mají možnost, tak by jim tyhle kousky v jejich sbírce rozhodně chybět neměly. No, na konci bude ještě fotogalerie, kde si budete moct všechny tyto figurky detailněji prohlédnout. Já vám teda děkuji za zhlédnutí, za případné komenty. No a budu se těšit někde zase příště, buď třeba od nějaký kousku od firmy Weta, nebo i od jiného výrobce. Mějte se hezky a ahoj. Danger. The emergency disrupt system is now activated. The ship will detonate in T-minus 10 minutes. The option to override automatic detonation expires in T-minus 5 minutes. The option to override automatic detonation expires in T-minus 3 minutes. Seconds, 19, 18, 17, 16, 50, 40, 30, 12, 11, 10 seconds, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. The option to override detonation procedure has now expired. Destruct in T-minus 5 minutes. T-minus 30 seconds. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20 seconds, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 seconds, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.